unboxing těch šlech nových a napomím vám, jsou to šlechové 2024. Na komunitě na WhatsApp jsem říkala, že tam jsou tři a rozmyslela jsem, že tam budou jenom dva. Ten třetí to byl hřibě. A to jsem taky hrozně velmi chtěla, ale prostě jsem se rozhodla, aby to byl celý unboxing šlechu, ale jenom 2024, takže nikdy příště budu mít šanci toho hřibě. Tak jo, zaují pacient v pohodě. A svůj oblíbený pouštář. Tak. To je bez bezpečí, jo? A tak můžeme jít rovnou na to, jo? Blá, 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 blá. Je taky dobrý, ale ten toho pioda tam neměl. A teď toho super konskou koduru, ta je obrovská, vám říkám. To je, hele. Pamatujete na to minulý video, jak jsem trefila Zoe. Hej, já mám novýho oblíbence. Já nemám slov. Já nemám slov normálně. Za ty peníze se to teda vyplatí. Hej, já mám novýho oblíbenýho koně. Prostě já mám nového favoritního koně. Ten je... Co mám říkat? To je úžasný. Doporučuji. A snad se uvidíme u dalšího videa, jak otevírám další šlechy. A na tomto místě samozřejmě, tentokrát už jsem netrefila Zoe, že? Že si byla bezpečí. A já se s vámi loučím. Tak jo, tak ahoj.